To teda bude ta druhá část fakt. Druhá část trvala 12 minut, to už je dlouho. Natáčím na druhé části. To je taky potrvá dlouho. Počkej, že se víru, dokud se dostaneme pryč. Hej, jdeme do Seštína, že si se? Levou zadnou dáme. Jako levou zadnou to ten moc není. My se nezdáme, ale jezdí po cestě, jezdí takto po kraji. A je tu nic není. Bezpečnost na prvém místě, jo? Natáčeme. Doufám, že natáčeme. Doufám, že se to zase nevyplo, lebo je na provici. Teď se nám natáčení, protože jsme nenatáčeli. To jsou blázni. Mám blázni, pak jedeme do Šeštína. A teď budu kopce jak svína. A měl kola, no už jsem se něco dostal. Neplný plyn, plyn. Auto. Kámo, stoj, ne? Jak si daleko? Můžeš jet, pojď. Pojď si, kámo, fakt jedeme do Šeštína. Se na to potřeba trošku dochšet autem, ale na kole jde. Na kole se lepší jako peši, chápeš? Peši nemusí to stihnout za hodku. Možná i za 2 hodiny. Počuji, nebo jako... No ještě, že jsme ani nešli. Ještě, že jsme šli normálně, chápeš? Já to mám blázní. Protože toto nepůjdeme do vězení, kámo. Do vězení, ne? Uju. No, fakt se bojím. Je za náma auto. Nás obejde asi. Může mi tak musel smít, že já mám tu kameru tam vzadu, buzo. Já. Tady mám. Najlepší je, že tu kameru tam furt mám. Já tuto zatáčku dělám, když budeme v Šeštíně. Jako to netrvalo tak dlouho, trvá to 5 minut. Pomáhání, nevím, no jako já můžu napísat na zpětek, nemám Wi-Fi, no, chápeš? Tady se můžeme na přistávku, kámo. Tady parkujeme. Tak tady je. Je to tak akorát naparkovaný, nezapomeň. Trčí v pohodě. Kolik máš PS ten mobile? 12%, to je dobré. Jsme fakt tady. Kámo, já necháme, že jsme se fakt dostali, no. Jdeme. Pojď, jedeme dál. Nezdávaj to. Nebudeme to zdávat prostě. Zdáváme to hrdinové. A hrdinové jsou to jsme. Zkusili poblázni.
To se zdá, že to je moc... Počkej, tady je něco hodíme. Jo, umížaj. On našel pole kofu, to nejde vící. Škoda, že vy toho tak dala nevidíte, jak my. My vidíme prostě všetko. Jo, tady se vidíme celý vesmír. Tak to by všechno vesmír. Co to nevídeš? No správně, máš stojan. Dobré. Tady ti ho dám. Daj mi prosím tě dole. Nahoře, skůrej. OK. 5. Jedeme zase drosky. Kámo, tady jsou za mnou, to vidět tu kameru, hej. Tak já budem muset cenzurovat, kámo, to dobře. Kámo, to ani nevím, či se dá dát do nějakých shortů, počupaj. To má reálně. Já si toto do shortu nedám, to bych mi dal podle nějakého videa. To bude fakt dlouhé videa. Tak jedna, jak jede ve vzeština, ani tak neviděl. Tak 2, 6 minut. Už fakt dáváme. Jsme jít do vzeština, jsme si to stavili. Já bude to nádherné, teda hodně. Najlepší výlet, že? Na kole. Ještě u toho natáčíme, to znamená, že na to nezapomeneš, já ti to můžu poslat, to video. Já ti to pošlám, jo, potom, ale si to pozerám. A potom to je, devlázen druhý. Takže si nedala ani to dáme. Poslední kopec, máš pravdu. Já vám zajtra tak se pozriem, že... A potom vás prosím, moc prosím. Prosím se, aby to nějak dajte druhým lidem. Takový nepovědste, tam, že nevíte vám, že mi lajtíš. Nebudeme. Pozor! Cyklosta. My jsme v Šaštíně, kámo. Tady jsme nikdy nebyli. Na kole. Z Borského Mikuláša, bro. Ako, nevím, tvrdá kačka, ale konečně tak to dostaneme. Tady se můžeme zastavit, pozrite, co to je, to až možná potom. To by mohla být dobrá zastávka. Nemůžete vypadal ti někde můj mobil? Co? Vypadal ti můj mobil? Mám to v kabele. Aha. Takže určitě nevypadal. Máš to vzadu. Ano. Máš. Kde to potřebuješ? Tak, iba jsem chcel vědět, kde máš můj mobil. Budeme jít za Katrin? Můžeme. Si blázen, kámo. Můžeme, keď chceš. Jako já ji jako nevím. Zkusme to. Ne. Ani nevím skoro kde. Vím, že je tady. To je Šaštín. No tak
jedu. Pojďme to vyzkoušet. Uvidíme její reakci. Reakce, kámo, že se brali na kole, si blázen. Kámo, ona, vole, vybuchne radostí. Kvůli ní, vole. Jedeme do Šaštína. Šaštín, stráže. Prvýkrát v životě. Počkej na bok, rozběhnem se, dobře? Aby kamera mohla natáčet. Okay. No tak natáčej iba tebe a nic iné. Začalo to chytrať 10 minút, hej. Potom to pozriem, jak sa natáča nové. Ale tam ma to dostaneme cez ty pole. Takže sa to nestakne dúva. Šaštín stráže, bro. Už je to prestali. 3, 2, 1. Šaštín stráže. Takže fakt tady. A ten výstup škola. Musíme to jak projet, alebo ne? Tak kuchyni. Jo, my jsme se dostali na druhou stranu Šaštín stráže. My tam v městě, kámo, počúvají už. Na koli. Co? No, škoda, že si mohli něco koupit tady. Teď jsme tady vlastně. No, nějaké nanuky. No, jsme si tady mohli najít. Jsi blázen? Já ho jsme byli. A i toto už je divné. Já jí to video pošlem, kámo. Já jí ho pošlem. Nebude ptát komu. Ne, vole, nepravej. Nikomu, blablabla. Já mám takovou radost, borcima tady, že vás nepočujeme. Jako my máme, nevíme jak vy. Jasně, napište, že když fakt chce. Tady si můžeme sednout do toho parku, tady jsem nikdy nebyl. Tady no. Popovídáme. Potom můžeme pojet a úplně do centra, chápeš? Do centra? No tam. No to byla tam, to je normálně. Zadarmo? Co? Tak tam je normálně aj toto. Půjdeme někde na ihrisko. Víte, tam vyjde výlet. Ajňa. Když jsi nešel se mnou, tak to ani nezažiješ. Jsme tady, bro. Trvalo to 13 minut, hej. Pohodě, hej. Pohodě. Dajme třetí část. Ne, třetí část, to už je moc. Bro, jako fakt, nemám na to. Jdeme ještě dopredu, alebo se vracíme dom? Pojďme dopredu. Chceš pak ještě? Můžeme jít tam do té uličky, kterou jsme tam ještě nikdy nebyli. Já jsem tam byl. A co tam je? Nic, bo tam jsou nějaké domy, to jdeš iba rovno, máš tam pár domčeků a potom jdeš rovno a tam jsou všade domy. OK, můžeme, už jdeme asi dom, čo? Nemusíme. Jako, pojďme si to tady užít, můžeme se jít tam na náměstí, teda tam mají on. To čo to je tak? Pojďme si trošku pojet někde, víš. Pojezdí.